Zdravím všechny diváky Alzatechu, dneska jsme si pro vás s Radovanem připravili speciální díl herních typů, protože nám na dveře klepe E3. A jelikož jsme velký hráči, tak si zaspekulujeme a popovídáme o nějakých těch hrách, které nás doufáme čekají. Takže Rado, na jakou hru se těšíš úplně nejvíc? Já se nejvíc těším na Battlefield 5, i když to je takový jako kontroverzní téma trošku. Ale hlavně z toho důvodu, že to hrajou dlouho, hrajou to skoro jako od školy, takže se zvědavej s tím přijdou novým, má to být druhá světová válka, že jo? Trailer jsme tady všichni viděli, který nás teda moc jako nenatchnul. Ten trailer byl hrozný, mně se tam, to se nelíbilo snad všem, protože tam je ženská, tak to už jsme zvyklí po tom, co minulý rok předvedl Activision Call of Duty 2, ale že tam byl nějaký ten pařád železný a že byly namalovaný jak z toho Horizon Zero Dawn, to se mi prostě nelíbilo. Takže doufám, že ta hra bude nejen realističtější, ale že to nebude takový, že se to vždycky snaží víc stříct té dnešní době. Přesně tak, snaží se to být takový šílený, cool barvičky. Prostě mi to připomnělo hrozně Fortnite, tím jako zpracováním, jak to bylo šílený, že najednou běží vojáci, prostočí do baráku, tam se vystřílejí, prostočí oknem, najednou tím barákem projede tank, je to celý takový chaotický. Jsou tam jako různý nový pohyby a mechaniky herní, které jako nevím, jestli se uchytějí. Ale na druhou stranu zase naproti tomu z různých informací a videí a článků víme, že to má být víc týmovější, mají být lepší herní mechaniky, že se nebudou, ať se v těchto hrách spamují prostě lékárničky nebo náboje, ale teď si budeš muset k tomu přijít, vzít si to, spustí se animace, ty si obmotáš ruku a takhle. Mají být nějaký drobnější úpravy co do pohybu, budeš moc přeskakovat líp věci, budeš se moc plazit pozadu, třeba jako v Rainbow Six, kdy vlastně sedíte na zadku a máte nějak takhle jako před sebe míříte, tak tohle by tam mělo být. A celkově by ta hra měla být víc o týmu, o spolupráci a neměla by být tak úplně chaoticky šílená jako ty předchozí díly. No. Tak jako Battlefield 1 se povedlo, jako byla skvělá hra a já teda doufám, jakožto zastánce ještě starý COD 2, že se konečně dočkáme v téhle době dobrý hry ze druhý světový, protože to, co minulý rok vyšlo s CODčkem, to jsem byl zklamaný. To jsem zklamaný ještě dodnes. Jo, no, to se moc nedá počítat. To bylo fakt šílený. Ale jdeme dál. Já kdybych si měl vybrat jinou FPS střílečku, tak tajně doufám, že na Xbox vyjde nový Halo. Nikde se o tom asi moc ani nemluvilo, ale já tajně doufám, že nám prostě vyjde pořádná FPS kompetitivní střílečka na Xbox a taková ta exkluzivitka, která opravdu za to stojí. Mm-hmm. Protože ty původní Halo, ty vlastně Xbox rozjeli. Ty jsou legendy, že jo? Přesně. Ty mu pomohli dostat se na výsluní a dlouho už nic takového nevyšlo. Takže Halo, anebo aspoň to Gears of War. Stejně tak můžeme doufat to, že na Xbox, nebo že si Microsoft pro nás připraví VR headset. To by bylo pěkný, jo. Protože PlayStation ho má už na druhým, třetím rokem. Tak nějak a Xbox for jako Microsoft nemají nic, že jo, je to taková jako, ne ostuda, ale jsou jako čistě oni pozadu. Oni vycouvali od Kinectu. Přesně, to ukončili. A teďka se vlastně nic neděje tam, co se týče toho příslušku, tak by se dalo říct, že Xbox možná trošku zaspal. Teď přeskočíme na další exkluzivku, což je pro PlayStation 4, což by mělo být The Last of Us 2, o kterým teda ty moc nevíme. Co třeba... na to se čeká už hodně dlouho, ale. No, to je taky tak 4-3 roky si myslím. Ta původní hra byla, že jo, fantastická prostě. Škoda, že teda nebyla na PC nebo na jinou konzoli. No a co očekáváš od novýho Last of Us? Z těch informací, co máme, prakticky vůbec nevím, co očekávat. Očekávám, že Ellie bude starší, bude drsnější si myslím, bude, jak je to dneska po PC hrozně ty hry, tak si očekávám, že bude mít třeba partnerku, že budou nějak víc rozvinutý tady ty jako milostný vztah tam a bude jí muset zachránit nebo něco takového. Ale podle toho traileru očekávám, že to bude drsný, hodně gore, si myslím, že ten trailer bude takový temnej, hodně krvavej. Myslím si, že ta dvojka bude víc o odplatě nějaký, kterou Ellie bude chtít uskutečnit, protože Joel v té hře nejspíš bejt nemá, takže zřejmě je mrtvej, nebo něco se mu stalo a možná bude jenom ve flashbackích třeba, který tam budou. Takže to asi tak, no, co se dá očekávat, co si myslím, že se dá očekávat vůbec. Tak já bych se přiznal, tak ten trend The Last of Us šel úplně kolem mě, takže mě asi všichni ukamenujete. Ale taky mám exkluzivitku na PlayStation, teda myslím, že to bude exkluzivitka, ryze na PlayStation a to je Death Stranding, jo, na který už asi 2 roky čekáme. Před 2 rokama byl
zveřejněný ten prapodivný trailer. Kde... Možná dokonce třema, no. Kdy tam lítaly ty mrtvý ryby a levitovali lidi ve vzduchu. A... Takže to byl jeden trailer a pak nám vyšel ještě jeden, který nám ale příběh hry nepoodhalil o nic víc. My o té hře prakticky vůbec nic nevíme. Víme jenom to, že to, jde, že to bude od Hideo Kojimy. Přesně tak. A že tam bude Norman Reedus, takže to je tak všechno, co víme. No, asi myslím, že jo, že to je všechno, co víme, protože je různých, že jo, spekulací na internetu a fórech o tom, jakože, co to znamená tady ty postavy a tak a věci v tom, ale prakticky nevíme nic, že tam budou možná nějaký neviditelný entity, možná z jiných dimenzí a nějak se s nimi jako bude kooperovat nebo že proti ním se bude muset bojovat, ale fakticky nevíme skoro nic. O to je zajímavější, že se na tu hru oba těšíme, jo? Proto i když se vlastně o ní vůbec nic neví. Myslíš, že Death Stranding se letos aspoň nějak ukáže nějakým dalším trailerem nebo dokonce gameplayem, nebo či, že vyjde vůbec letos? Jako nej, samozřejmě doufám v to, že to vyjde, ale to jsou takový ty tužby. Ale myslím si, že ten gameplay už je na snadě, jakože už čekáme docela dlouho, takže alespoň toho gameplay. Jako. Mohl by být, no. Ale osobně si myslím, že si dá Hideo ještě trochu záležet a vyjde to příští rok, podle mě. No. Tak to je snad on, ne? Doma ten slavný citát, že je lepší vydat hru pozdě, než ji vydat brzo a špatně, nebo nějak tak. Přesně, je. Což je dobrá tu politika, kdybych se držel. Jako. Třeba No Man's Sky se tímhletím neřídilo a jak to dopadlo, že jo. Jo, takže jako samozřejmě lepší je si počkat, každopádně už čekáme 3 roky. A ještě díl čekáme na Cyberpunk. To jo. Na ten čekáme snad 5 let. A prakticky o něm víme asi tak jako 3 věci, že jo? Víme, že to bude v budoucnosti, že to bude cyberpunkový a že to bude hardcore RPG, by to mělo být. Tak vyšel na to jeden trailer zpomalený, že jo? Před 5 rokama, je to od CD Projekt Red, který mají vlastně na svědomí Zaklínače, takže právě všichni čekáme další pecku. Samozřejmě oni už k té hře přislíbili, že se nebude snažit spíš zneužívat ty hráče, jako to dělají jiný hry, že tam nebudou moc ty mikrotransakce a takovéhle věci, že to bude asi taková ta čistá hra, jako byl ten Witcher. No víme, že CD Projekt jako se o hráče stará se o ně hodně, když vydá placený nějaký obsah, nějaký DLCčko, tak fakt stojí za to u Zaklínače, že jo, třeba ty DLCčka prostě byly na dalších 10 třeba i hodin. Takže si myslím, že bude základní hra Cyberpunk a k tomu bude spoustu dodatečného obsahu, který bude zdarma a kvůli tomu všichni CD Projekt jako milujem, že jo? Tak snad se dočkáme teď, snad ten název Cyberpunk 2077 trošku nepředpovídá, kdyby ta hra měla vyjít. No a co tam máš dál, na co se těšíš dál? Já se těším na Division 2, protože první hru jsem taky hrál hrozně dlouho, i když je to od Ubisoftu, že jo, není to takhle společnost moc populární a... I ta první hra rychleji opustili lidi, protože ta hra neměla pak co nabídnout. Potom vydali dodatečný obsah, zase se lidi vrátili zpátky a teď to tak jako stagnuje. Ale doufám, že vyjde 2 co nejdřív a doufám, že bude rozmanitější. A v čem třeba rozmanitější? Protože já jsem to třeba nehrál, tak... Jelikož jednička celá byla prostě v New Yorku, tak bych si teď představil, že to bude jiný město, menší. Bude jako herní mechaniky budou stejný, nebo prostě furt bude nějaký ty... Konec, ne civilizace, ale prostě taková menší apokalypsa. Ale líbilo by se mi, kdyby to bylo v nějakém menším městě trošku. Ne samozřejmě vesnice o 500 lidech, ale prostě v nějaký... Sedlčanech. Sedlčany asi úplně ne, ale prostě nějaký menší maloměsto, třeba nevím, 100 000 lidí. A bylo by to i v přírodě něco, jako byly pod Toma Clancyho Wildlands, že jo. Kdyby si plnil úkoly jak v městě, tak by si prostě jezdil po okolí třeba na 4 školkách, trochu spolupracoval, nějaký, musel by si nějaký třeba věže prostě elektronický jak ve Watch Dogs prostě ničit někde v lese v přírodě a trochu to propojit, že jenom to město začalo být únavný po nějaký době. No. Tak mě když se řekne nějaká apokalyptická střílečka, tak se mi automaticky vybaví Metro. Mm-hmm. A o tom se už také spekuluje snad 1-2, ne tak dlouho. Ono se spekulovalo, pak se potvrdilo, že to vyjde. A to, že se to potvrdilo, není tak dlouho, ne? Pokud se nepletu. Myslím, že zhruba rok, možná kecám, ale vyšel na to trailer, že jo? Trailer, který byl renderovaný jakože gameplay trošku. A má to podle všeho být jako open world, něco na styl Zaklínače. Že to už nebude to jako už jenom Metro, no, jasný. Ale má to trochu vycházet z těch posledních knížek, kdy jsou i na povrchu. Tak ona ta trojka vlastně byla, spoiler alert, ta je vlastně o tom, jak se vlastně dostal z toho metra a na konci odjel pryč. Takže kdyby to navazovalo na tohle a kdyby tam byl třeba pak ještě příběh o tom, jak odjel, co se děje ještě za těma hranicema té Moskvy, tak to bylo super.
Což by mohlo být, protože v tom traileru jede vlakem, prostě to vypadá nějaká transsibirská magistrála, že jede vlakem přes nějaký most, musí ho vyčistit prostě od odpadků a zničených aut a prostě jak nastává apokalypsa. A musí se někam dostat, je to podle mě o nějaký cestě, že se musí dostat třeba na druhou stranu Ruska za nějakýma přeživšíma, což by mohlo být jako zajímavý. Teď jsme docela probírali hry, na které se těším já. Ale na co se těšíš ty? Ty jsi velký fanoušek Nintendo, viď? Přesně. Tak co očekáváš? Já jsem zamilovaný do Switche už od té doby, co vyšel, a potom, co byl nedávno ukázaný ten trailer na ty nový Pokémony. Mm-hmm. Pokémon Let's Go, Pikachu a Eevee. Jasně. Tak to se těším úplně šíleně, protože jsem vyrůstal na těch Game Boy hrách. Jo, takže jestli jsem to pochopil, že to má být prostě Game Boy hra převedená do současnosti trošku vylepšená hratelnost, lepší grafika. Přesně, to se tam bude ten izometrický pohled, s tím, že to budeš mít samozřejmě už ve 3D prostředí a krásná grafika, co by bylo vidět. Jestli jsem správně pochopil ten trailer, tak to bude provázat i s tou Pokémon GO hrou, tou mobilní. Zároveň se k tomu bude prodávat, nevím jestli přímo k týře nebo zvlášť, fyzický Pokéball, který budeš moct sebou tahat a taky ti to bude sbírat nějaký statistiky. Takže to je taková, jako na jednu stranu, nemusíš to mít, ve 27 letech bych tohle neměl nosit u sebe, ale já to u sebe nosit budu. Na to se těším. Kromě toho samozřejmě na Switch vyjde i očekává se ten Metroid novej, očekává se Super Smash Bros, ale na ty Pokémony se těším úplně nejvíc. No ale to je asi tak všechno. Myslím si, že my jsme svůj střelný prach vystříleli, jestli máš ještě nějakou hru další. Asi ani ne. Určitě je spousta věcí, na které jsme zapomněli, které jsme nezmínili, ale myslím, že to podstatné jsme si řekli. A pak můžeme být jedině překvapení, co se ukáže na E3, že jo? Přesně tak. Vypište do komentářů, na co jsme zapomněli, co byste sami chtěli vidět na E3. A my se tak za týden opět ozveme v dalším videu a popovídáme si, co nás na E3 nejvíc překvapilo.